Fyziologický porod odvede kdokoliv, porodní asistentka lépe než lékař. A u těch skutečných fyziologií není oč se moc starat. Dítě opečovat, samozřejmě proočkovat, zkontrolovat všechny funkce, matku zkontrolovat, jestli ten těch 72 hodin to běží všechno normálně a domů. Jo? A když jste, pardon, mohu vám do toho vstoupit? Když jste teď řekl, pane docente, že porodní asistentka provede fyziologický porod lépe než lékař, tak, ale zároveň jste velkým bojovníkem proti domácím porodům. To jo. A to je proto, že nevíte přesně, jestli ten porod tam bude ten fyziologický přesně nebo tak. problémový. Přesně, je to tak? Přesně tak. Vy totiž nemůžete odhadnout, kdy se ten fyziologický porod nepromění v hrůzu. Hmm. Jo. A v okamžiku té změny z toho fyziologického do patologického porodu na tom gauči, v té posteli neuděláte nic. Nic, než napíšete úmrtní list. V nemocnici to vyřešíte. Jasně. A myslíte si, že ten všeobecný tlak určité skupiny lidí na domácí porody je dán pouhou neznalostí a nevědomostí o těchto věcech, anebo je to tlakem nějaké lobby, já nevím jaké, jenom kde se to bere, protože běžné je, že lidé, kteří jsou v jakémkoliv riziku, prostě věří lékaři, že? Ano. Tak proč se to neděje v Česku u porodu? Já nevím. Já se s tím zabývám, trápím se s tím už hodně dlouho. Jo, minimálně celou tu dobu, co jsem v Podolí, to znamená těch 19 let. A z části je to vliv určité malé skupinky, já jim říkám alternativní porodní asistentky, které zásadně odmítají lékařskou péči, které tvrdí, že jsou schopni předvídat u té, které konkrétní pacientky, že tam to proběhne všechno fyziologicky, a to znamená, riskují její život. A mohou tam být ekonomické cíle, samozřejmě. Ale to není určitě celá část těch žen, které chtějí rodit doma. Část jich je taková, že jsou, řekněme, v zajetí, chci rodit přirozeně, přičemž všechny porody jsou přirozené. Chci rodit sama v prostředí, které znám a dokážu to, protože já přece všechno zvládnu. A takový názor, to není tak úplně málo časté. S tím se setkáváme právě na těch setkáních a já tam dřív chodíval vysvětlovat, protože jsem si myslel, že stačí ta moje přítomnost, abych proti sobě 150 žen, které chtějí rodit doma, abych přesvědčil o tom, jak velký to je nesmysl. A že právě v Podolí máme cestu, která by mohla tu situaci řešit, protože se snažíme předat kompetence v oblasti fyziologického porodu porodním asistentkám. Řekněte, existují nějaké statistiky o tom, kolik problémů přinesly domácí porody třeba za jeden rok? Máme ty údaje? Ony ty údaje se získávají poměrně obtížně. U nás teď vznikla asi 3/4 roku snaha koncentrovat právě ty zprávy, které jdou ze záchranné služby, porody v sanitkách, porody doma, kde zasahovali záchranáři a potom ten výsledek u toho transportu té rodičky nebo ještě rodící rodičky nebo časné nedělky po silném krvácení do nemocnice. To se snažíme v republice teď evidovat. Jo? Jinak no a co z toho vyplývá, když se to snažíte v republice evidovat? Na velkých mezinárodních studiích se přišlo ku podivu na to, že porod v nemocnici je bezpečnější než doma. To je překvapení. To je prostě překvapení, které nedávno vlastně v těch dobře designovaných pracech vyšlo. Poprvé. Jinak to byl vždycky spíš dojem, že přece jenom sakra v té nemocnici se nemůže nic stát oproti tomu porodu doma. Ale nebylo to na číslech úplně jasně dokázané. A to byla voda na mlýn právě těm alternativním porodním asistentům. No a víme tedy jenom řádově, kolik průšvihů bylo z domácích porodů za uplynulý rok? Ono se to ví přesněji třeba v Holandsku, jo? Kde původně bylo poměrně velké procento žen, které chtějí rodit doma. To vyplývalo z historie, ze zvyklostí a tak dále. Ten počet žadatelek se dramaticky snižuje a naopak narůstá počet těch, které
začnou rodit doma a jsou transportovaní do nemocnice. A ta situace v tom Holandsku je mnohem jednodušší než u nás. Tady se podíváte z okna v době špiček, tak není šance, jak tu ženu tam včas dopravit, jo, na ten porodní sál. Takže tam tahle ta data jsou zcela jasná a svědčí, protože rozumnější a rozumné je rodit v nemocnicích, ale říkám, že já tomu rozumím, že existuje poměrně sílící skupina žen, kde ten člověk v bílém plášti, zejména muž, zrovna pro ně nevyvolává tolik důvěryhodnosti, že raději sahnou po porodní asistence, která má na ně čas, bude tam celou tu dobu s nimi, bude se jim věnovat, mluví s nimi pořád, ne? A nakonec je porodí a to drobné porodní poranění zašije. Ideální situace.